Vítejte u podcastu Zapojme všechny. Uslyšíte v něm hlas odborníků na vzdělávání i výchovu, ale také rodičů a dětí. Poslechněte si jejich příběhy, využijte jejich zkušenosti. Dobrý den, Marta Koza z vás vítá u dalšího dílu podcastu o kvalitním vzdělávání. Dnes navážeme na téma školských rad. Budeme se věnovat operativě školské rady, jak ji provozovat a jak řešit konflikty. Proto jsem ráda, že opět pozvání k rozhovoru přijal pan Nikola Křístek, který učil v mateřské a základní škole a na gymnáziu, zabývá se školskou legislativou, evaluací a rozvojem demokratické kultury škol a působí v neziskové organizaci Restaurativní škola. Dobrý den. Dobrý den. A navážeme naše předchozí povídání. Trošku půjdeme ale konkrétně k činnosti školských rad a k jejímu cyklu, k životnímu cyklu školských rad. Začneme u voleb. Kdo vyhlašuje volby do školské rady? Jak probíhají volby do školské rady? Volby probíhají podle volebního řádu a organizuje ředitel školy. Uh-huh. Takže kdo je vyhlásí, to je asi celkem jedno. Asi to bude ten ředitel, uh-huh, který to jako zvedne na hlas, ale jde podle notiček, který mu dá jeho zřizovatel. Uh-huh. Proběhnou volby. Jsou zvoleni zástupci. A jak vzniká tým? Je vůbec vhodné, aby, asi je vhodné, aby vznikl tým, ale jak na to? No, tam je trošku problém v tom, jak říkáte, proběhnou volby a jsou zvoleni zástupci, jo, protože ty volby probíhají spíše jako kulometem než dělem. Jo, že nevolí se celá školská rada, ale volí se členové a v podstatě v každé té kurii se volí samostatně. Zákonní zástupci dětí a zatím žáci, to je ta jedna část. Potom máte pedagogické pracovníky, což neznamená jenom učitele, ale třeba i vychovatele, školní psycholog a podobně. No a pak máte zástupce zřizovatele. Tak u těch zástupců zřizovatelů, tam si to prostě rozhodne ten zřizovatel sám. U základek je to teda obec, která dá jmenovací dekret strejdovi a řekne strejdo, ty teďka to máš jako na 3 roky, budeš tady jako za město. Takže ho jako zdekretuje, potom mu dá jako po 3 letech znova ten dekret, anebo ho prostě odvolá, dá tam někoho jiného. Jo? Takže tam vlastně ty volby jsou na úrovni rozhodnutí toho orgánu, toho zřizovatele, buď je to rada města a pokud město nemá svoji radu, tak je to starosta. No a volby zástupců, kdyby zastupitelů těch jednotlivých školních aktérů, tak ty potom probíhají tak, že mají být jako demokratický. Zákon neříká přesně, jak mají probíhat. Nejsou tam jako žádné lhůty a tak. Jo. On prostě říká zřizovateli, ty napiš volební řád, řediteli, ty pod něho vykonej volby. Ale jestli tam je nějaký čas na to, aby ty kandidáti měli prostor pro prezentaci, aby byly nějaký kandidátní listiny v nějakém tvaru, jestli ty volby můžou probíhat online, tak to je v podstatě na rozhodnutí toho zřizovatele. Hodně rozdílný výklad je okolo toho, kdo všechno má volební právo ze zákonných zástupců. Protože dítě ve škole má obvykle 2 zákonné zástupce, tak jestli vlastně každý z nich má to volební právo, nebo je tam jedno dítě, takže dostanou jako kdyby jeden hlas do toho hlasování. A v tom se ty volební řády lišejí. Jo, takže jak ty volby vypadají, tak to je různý. Já osobně si třeba myslím v téhleté věci, kterou jsem zmínil, že volební právo je občanským právem každého zákonného zástupce. Já to takhle jednoznačně čtu ve školském zákoně a tehdy by vlastně měli volit všichni rodiče svým vlastním hlasem. Takže máma může zvolit někoho jiného než táta a je to úplně OK, protože oba dva se starají o své dítě, každý podle svého uvážení. A součástí téhleté péče o dítě je, že vybírám člověka, který hájí jeho zájmy v dialogu s vedením školy. Že setkají se poprvé zástupci, zvolení zástupci. Dochází nějaké dohodě fungování? Jaká je praxe? No, oni se nesetkají úplně poprvé, nebo jako poprvé ve stejném složení, protože ty mandáty nabíhají postupně. Jo? Takže většinou přijdete vlastně už do nějakého rozběhlého kolektivu, který má už nějaký vazby, nějakou svoji vlastní kulturu, vytváří si nějaké očekávání, nějaké pravidla a vy tam přistupujete jako nějaký nový hráč. Málo kdy se stane, že v jednu chvíli se tam ucitne 6-9 nových lidí. Jo? Takže vlastně nastupujete do vlaku, kde už jsou pasažéři, jako když vezete prostě do obsazeného kupéčka, je tam jako 1-2 volné místa pro vás, tak si přesednete a vlastně nasáváte tu atmosféru a postupně se zapojujete. Když nastupujete do toho kupéčka, už by tam měl být vlastně ten jednací řád té školské rady. Zákon říká, že na prvním zasedání školské rady se zvolí předseda a schválí se jednací řád. Častý výklad je takový, že po těch takzvaných volbách do školské rady,
přitom to jsou volby členů školské rady, takže potom se volí předseda. Ta školská rada už historicky jednou zasedla a od té doby má jednací řád a ten je platný, dokud ho nejméně polovina členů školské rady nezmění svým usnesením, jakože ho nahradí něčím jiným. Takže vy vlastně přistupujete do toho kupečka, kde už jako visí nějaký provozní řád, který pro vás platí. Ale vy máte možnost říct, hele, já s tím nejsem úplně OK a navrhuji takovouhle změnu a třeba se ta změna uskuteční. A v tom volebním řádu by mělo být zakotvený i to, jakým způsobem se vybírá předseda. Ne, že by měl mít nějaký radikální pravomoci ten předseda, ale je to vlastně takové jako personifikace té školské rady. Školská rada je kolektivní orgán, potřebuje nějak vystupovat, tak jako nechcete vidět 6 hlav, chcete vidět jednu, chcete mít jako jeden kontaktní e-mail, chcete někomu doručovat třeba rezignaci, pokud chcete odejít z té školské rady, tak to dělá ten předseda. Ten svolává tu školskou radu a obvykle i řídí její jednání, což není nezbytně nutný, ale je to běžná praxe. Takže vy vcházíte do kupéčka, které už má předsedu a má jednací řád, ale myslím si, že je slušný potom, co tam přijde více lidí do toho kupéčka, abyste ti lidi řekli, hele, takže jsme tady vlastně v novém složení a je správný, abychom se pobavili o tom, co vlastně chceme spolu dělat a jaký člověk bude náš nejlepší reprezentant, líder nebo facilitátor toho, o čem se budeme bavit, tak aby nám ta práce společně šla. Doporučujete, aby předsedou školské rady byl zástupce kterého toho subjektu, pedagogů, rodičů, případně zřizovatele, nebo je to možná i jedno? Myslím si, že to je docela významná funkce. Řekl bych, že to má vycházet ze dvou věcí. Ta jedna je, jak se vlastně jako ty lidi domluví, co chtějí dělat. Jestli chtějí být vlastně proaktivní v té své činnosti, jestli chtějí stimulovat tu školu, nebo spíše monitorovat. Prostě řeknou si étos té práce, dohodnou se na nějakých cílech, které mají společný a pak se můžu bavit o tom, kdo z nich pro takovouhle práci je vlastně nejvhodnější. A druhá věc je kompetence toho člověka. Tam prostě může být jako schopný člověk nebo člověk, který má dostatek času, ideálně obojí. A jedno, jestli to je rodič, učitel nebo člověk z města, to se můžu dohodnout. Jsou vždycky takové lokální mýty, že by to měl být rodič, ať je to jako co nejvíce nestranný, nebo by to měl být pan zástupce, protože on tomu tady vlastně jako rozumí na té škole a tak. A ty mýty se prostě jako tradujou a to, že se takhle předává. Ale řekl bych, že to předčasné obsazení je znakem toho, že ta školská rada vlastně neví, co chce. A jak by podle vás měla v ideálním případě vypadat komunikace školské rady dovnitř a i ven? No, v ideálním případě je to docela masivní komunikace. Jo, myslím si, že pokud ta školská rada nepracuje tak, že nejméně za 2 měsíce ty lidi tomu nedají alespoň půl den soustředěný pozornosti, tak nemůžou stihnout všechno, co ta školská rada má dělat. V ideálním případě si myslím, že to je jako půl den až den v měsíci, ale to si myslím, že je trošku sci-fi. Dá se to udělat tak, že pokud máte třeba 6členou školskou radu, což je takový asi nejrozšířenější model, takže jsou tam lidi, kteří jsou více aktivní a méně aktivní. Ty lidi se na tom jako dohodnou. Jo? Není to úplně neznámý model. Třeba tohoto znám z sportovního prostředí, z mezinárodních federací, kde existuje něco jako rada a pak výkonný výbor. Jo? V radě jsou zástupci všech kontinentů. Výkonný výbor má prostě jako lidi, kteří to fakt jako tourujou a ty zásadní věci vlastně předkládají už jako hotový návrhy té radě. Takže pokud tam máte třeba 3 lidi, kteří jsou prostě více aktivní a 3, kteří jsou pasivnější, tak i to se dá takhle jako domluvit a tu materiální práci odmakají ty aktivnější a potom vlastně to schvalování anebo finální projednávání dělá to širší plénum. Takže to umožňuje, aby byla více rychlostní ta školská rada a pořád funkční. Takže to je jeden předpoklad, že ty lidi na to mají dostatek času. Druhý předpoklad je, že ty lidi rozumí tomu, co projednávají. A když se kouknete na rozsah toho, co všechno má školská rada sledovat, tak je to opravdu jako malý parlament nebo prostě malá radnice. Jo? Vy se máte koukat do rozpočtu. Ty rozpočty jsou v řádu 10 milionů korun. Vy se máte koukat do školního řádu, kde je spousta právničiny. Vy se máte koukat do školního vzdělávacího programu, kde je prostě jako kompletní moderní pedagogika. Potom máte třeba rozumět managementu změny, projektovému řízení, principům efektivní komunikace. Takže to jsou fakt rozsáhlé disciplíny. Je dost nepravděpodobný, že se vám podaří to, že voliči nakombinujou ty hráče tak, aby to jako bylo plně obsazený.
tenhle ten jako renesanční panel. No a tehdy je důležitý, aby ty lidi měli nějaký klíčový kompetence. Primárně to je schopnost naslouchat, přemýšlet a ptát se. A aby měli k dispozici lidi, se kterými to můžou konzultovat. Ať už uvnitř té školy, anebo vně té školy. V minulém díle jsme se bavili o tom, že je správný, aby školská rada měla svůj samostatný budget a tohleto vlastně jako je zdůvodnění. Ta sada kompetencí, které potřebujete pro to, aby ten orgán byl funkční, je tak široká, že je nepravděpodobný, že tam prostě budete mít všechno a tehdy to musíte dokoupit. Ať už sehnat, jakože ty lidi jako nějak ukecáte a říkáte, hele, pojď s náma zapařit na víkend, jako tady na chatu a tam nám to vysvětlíš, ale i to stojí peníze. A nebo si prostě nakoupíte profesionální službu, kde vlastně jako hodina profesionálního konzultanta dneska začíná na tisícovce. A vy potřebujete, aby prostě si něco přežetl a dával k tomu stanovisko, takže potřebujete na jednu konzultaci třeba jako 3-5 tisíc. A potřebujete to třikrát za rok. Takže to nejsou jako horentní částky, ale ty lidi by to neměli platit za svých peněz, protože jsou orgánem školy. Učitelé by taky jako měli žádat školu o to, aby jim zajistila vzdělávání a pomůcky. Takže ta školská rada je taky orgán školy, taky by měla mít zajištěnou svoji činnost a je proto důležitý, aby se tam vlastně jako dosypali nějaké peníze na to, aby mohli prostě jako kompetentně fungovat. Takže vystoupíte do kůpečka, kde jsou jako lidi různorodých kvalit, potřebujete se dohodnout na tom, jak spolu budete jednat, co máte společného, jestli vlastně jako máte společný směr a společný tempo, uspořádat si nějak tu práci a říct si, jakou další podporu potřebujete. A tohle to všechno vtělíte do toho jednacího řádu. Jo, to by měl být živý dokument, který vychází ze situace té školské rady, i personální, i vlastně strategický, jak vlastně sama sebe charakterizuje, potom ten jednací řád teda si schválíte a platí pro vás a myslím si, že je fér, aby byl zveřejněný i na webovkách školy, aby i vaši voliči a partneři mohli mít přehled o tom, jak vlastně pracujete. Zmiňovali jsme, že mandáty členů školské rady mohou končit v různý čas. Jak s tím tedy nakládat? Může docházet, řekněme, k přípravě na obnovu členů školské rady v její činnosti? To si myslím, že je právě věcí toho jednacího řádu a toho volebního řádu. Tím, že vlastně to stálý je ten rámec institucionální a lidi se tam točí jak na orloji, tak proto je důležitý, aby ty pravidla, kterýma se to točí na orloji řídí, aby byly co nejchytřejší. Takže v jednacím řádu bych měl mít vlastně ustanovení o tom, jak se volí předseda, ale taky, jakým způsobem se nahrazuje funkce předsedy ve chvíli, kdy mu skončí mandát. Jo? Protože někdo prostě jako se odstěhuje, nebo já nevím, co se mu stane, a najednou jako předsedu nemáme, tím pádem nás nemá kdo svolat. Jo? Takže automaticky dám tam prostě ustanovení do jednacího řádu, že v případě, že skončí předseda, tak se předsedou automaticky stává člověk s nejdelším vykonaným mandátem dosud například. Ale je tam prostě jako nějaké ustanovení, který automaticky přesune tu funkci na někoho jiného, který potom to jednání může svolat. To si myslím, že je jako hodně důležitý pro nezávislost té školské rady. Protože co se často děje, když ta školská rada je vyprázdněná nebo ten předseda vlastně jako nějak není, tak se nějakým způsobem v praxi často interpretuje zákon tak, že v tu chvíli jakože ta školská rada skončila a tím pádem se musí znova potkat a první zasedání té školské rady svolává a řídí do volby předsedy ředitel školy. A to je něco tak strašně jako důležitýho. To svolání té první nebo té obnovené školské rady, že si nemyslím, že by člověk, který má vystupovat jako rovnocenný partner, měl intervenovat do té školské rady. Chvilku ještě vstaňme o voleb. Já se vzpomínám na maminku, která se na mě obrátila před nějakou dobou, která kandidovala do školské rady, do školy, kam dochází její dítě. Cítila podporu ostatních rodičů, došlo k volbám a nebyla zvolena. A obrátila se na mě právě z důvodu, že má obavy, že volby byly zmanipulované, protože ona vystupovala poměrně razantně vůči vedení školy, viděla tam nedostatky a chtěla i řešit jako členka školské rady. Přicházela s tím, co teda s tím mám dělat, poraď mi. Nevěděla jsem, co jí mám poradit, co byste jí poradil? Když se něco stane, tak ne vždycky se to dá odestat. Jo? Stejně tak, když prostě jako bouráte, že to do vás někdo napálí nebo máte mikrospánek, tak už jako tu situaci nevrátíte. A důležité je, jak se připravujete na vaši budoucí jízdu. Takže každý, komu záleží na škole, aby byla kvalitní, si myslím, že by měl mít představu o tom, jak funguje volební řád a měl by tlačit na to, aby ten volební řád
měl mechanismy, které garantují maximální ochranu před manipulací těch voleb. Dost často tam bývá nějaká volební komise, která přepočítává hlasy. Jsou fakt jako neuvěřitelné případy, jo, že prostě volby probíhají tak, že ředitel sedí u vchodu, tam přicházejí ty rodiče na třídní schůzky, on má vedle sebe kasičku a zaznamenává si, kdo volil a koho volil. Jo? To je jako příklad z reality. Tak jak potom se ty lidi můžou cítit jako svobodní v tom, když člověk, který rozhoduje o jejich dětech, kouká na to, koho oni volili. Jo? Takže to by se nemělo stávat. A pokud to vidím, tak jako v tu chvíli sice můžu jako provolávat na náměstí, že to jako není fér a tak dále, ale vzdělávání je běh na dlouhou trať, tak to musím vnímat. A pokud mi na tom záleží, tak prostě když se koukám na město, jak funguje, tak se mám koukat i na volební řád, který ono vydává, a apelovat na své zastupitele, aby tam byly mechanismy, které zajistí, aby volby byly demokratické, co nejvíce nezávislé a inteligentní, aby byly lákavé pro kvalitní kandidáty. Školská rada schvaluje výroční zprávu, změny ve školním řádu, ale také může dávat návrh na konkurs na ředitele. Pojďte nám více říct o této pravomoci školské rady. V Čechách, když zřizovatel jmenuje ředitele, tak ten má mandát na 6 let. Jo? A pokud ten ředitel neudělá nějakou jako hrubou chybu protizákonné jednání, tak vlastně on má právo fakt těch 6 let se o tu školu starat celkem narušeně. A 6 let pro správu školy je taková jako střední doba. Když tu školu chcete jako významně změnit, tak je to skoro jako krátká doba. Takže je fajn, že ředitelé jsou nějak chráněni proto, aby nebyli po roce odvolaný, když vlastně jsou v procesu změny, a každý proces změny nutně znamená nějaký propad. Jo, lidi si myslí, že když se má něco změnit, takže to od začátku do konce ta křivka je strmě vzhůru. Každý, kdo prováděl v organizacích, navíc v tak složitých a velkých organizacích, jako jsou školy, kde jsou prostě většinou stovky lidí, dětí, rodičů, máte běžně prostě 60, 80, 150 zaměstnanců v těch školách, jsou prostě velké organizace, tak tam, když děláte nějakou významnou změnu, tak je vždycky pravidelně s tím nějaký problém, je tam nějaký propad, a v tu chvíli má být ten ředitel chráněný, aby měl prostor na to vlastně z toho propadu tu školu vyvést. Je to zákonitý, ale ne každý si to uvědomuje, tu křivku změny. Takže za mě je v pořádku, že ten ředitel má nějaký chráněný čas, a je to tak, že pokud zřizovatel nemá potřebu toho ředitele měnit, tak po těch 6 letech neudělá nic a tomu řediteli se automaticky prodlouží ten mandát na dalších 6 let. Takže on se rozhoduje, jestli chce konkurs nebo ne. Nechci tady rozebírat, jak je to inteligentní ten konkurs dělat nebo nedělat. Nicméně, pokud školská rada získá dojem, že je na místě, aby ten konkurs udělal, aby to nebylo automatické prodloužení, tak má právo vznést návrh, a to zní jako, že řekne, my si myslíme, že by to bylo dobrý, ale školský zákon je v tom přísnější a říká, pokud to navrhne školská rada, zřizovatel konkurs vyhlásit musí. Jo, takže to je poměrně velká pravomoc, která ale je omezená tím, že ten návrh může podat v posledním půl roce toho mandátu ta školská rada, a to ještě před uplynutím lhůt nutných pro to, aby ten konkurs zrealizoval, což jsou cca 3 měsíce. Jo? Takže pokud řediteli končí mandát v srpnu, po těch 6 letech, tak vy půl roku před srpnem to můžete začít říkat, ale přestat říkat to můžete jako na konci května, protože poslední 3 měsíce už by měl běžet ten konkurs. To je prostě jako pozdě. Takže máte v těch 6 letech 3měsíční období, kdy můžete ten návrh podat. To znamená, že se ještě předtím musíte jako o tom bavit, a je férový ještě předtím jako mluvit s ředitelem o tom, jestli se chystáte to udělat nebo ne. Spousta ředitelů se cítí vlastně dotčená, že tím se říká nahlas, že vlastně si lidi neváží jejich práce a tak dále. To je nějaký jejich osobní jako postoj, a každý sám sebe přirozeně hodnotí lépe, než hodnotí ostatní, tak já jsem prostě jako vybudovaný. Stejně tak jako z pohledu školské rady nebo města, oni můžou mít i skvělého ředitele, ale můžou ten konkurs brát vlastně jako způsob, jak vyhodnotit dosavadní práci a hlavně vyprovokovat to, aby se znova sepsala koncepce ze strany ředitele, aby mohli podepsat něco, co je na papíře a čemu věřej a co je závazek pro toho ředitele. Jo, takže není to jako formální závazek, že by ho vyhodili, kdyby tu koncepci nenaplnil, ale je to nějaká deklarace veřejná, ke které se ředitel hlásí, a je to součást nějakého jako neformálního kontraktu mezi tím zřizovatelem a tím ředitelem,
nějaká společná platforma pro jejich spolupráci. Takže to je relativně silný nástroj té školské rady, na který ale má jenom vymezený čas. Jo, takže právě když přijde nějaký jako učitel, zastupitel, rodič a chtějí jako okamžitou výměnu ředitele, tak jako tudy ne. No a vy jste říkal, že což vlastně ta školská rada schvaluje. Já jsem se s tou sem přemýšlel nad těmi dokumenty té školy a jak jsem byl jako na cestě, protože do Prahy dojíždím, občas, když mě někdo takhle laskavě pozve, ještě jednou za to děkuju, tak mě napadlo vlastně přirovnat ty základní dokumenty té školy k dopravním předpisům. Takže to, jak se člověk chová v tom vlaku nebo autobuse, tak to popisuje přepravní řád, jakože nesmrkáme lidem do obličeje a podobně. To jsou pravidla chování na tom místě. To je vlastně ten školní řád. Když vstoupíte do školy, jste na školní akci, tak se máte chovat takhle a takhle. A vedle toho je školní vzdělávací program, a to bych připodobnil k jízdnímu řádu, který vám dává informace, kam se jede, jak dlouho to trvá, jak často to tam jede, kdy to začíná, kdy to končí. Jo? Takže v tom školním vzdělávacím programu je vlastně popsaná pedagogická strategie té školy, ale nejen pedagogická, ale vlastně vztahová. Koho si do školy zveme, na co si dáváme pozor, jaký máme výchovně vzdělávací strategie. A ten školní řád, ten provozní, tak to školská rada schvaluje. Je to tak, že ho zpracovává ředitel, často jako zástupce ředitele, na základě podnětů vlastních nebo učitelů nebo žákovské samosprávy a tak dále, rodičů. Takže to zapracuje do nějakého návrhu, ten musí projednat s pedagogickou radou. Potom to předkládá ke schválení školské radě. A už možná slyšíte, jak ten cyklus je vlastně jako docela dlouhý a ta školská rada to může a nemusí schválit. Jinými slovy, jako se vyjádří, hele, my máme jako jinou představu o tom, jak to tady má být ve škole a ten rozsah toho, co ten školní řád upravuje, je jako dost velký. Včetně takových věcí, kdy se začíná výuka, jestli 7.30 nebo 8.30. Takže ty pravidla chování jsou významný a schvaluje to školská rada ve složení zástupci rodičů za těch žáků, pedagogických pracovníků a zřizovatelů. To neschvaluje ředitel. Mm-hmm. Vedle toho je ten jízdní řád, ten školní vzdělávací program. Tam školská rada má povinnost se vyjadřovat k jeho případným změnám. Škola nemusí měnit nějak radikálně často ten školní vzdělávací program. Myslím si, že je rozumný, když je to živý dokument, ale není to jako 100% rozšířená praxe. Ale když se něco mění, tak ta školská rada by to měla jako povinně projednat. Ale hlavně se má vyjadřovat k jeho naplňování. Jo, takže ona neschvaluje to ŠVPčko, ten školní vzdělávací program, ale kouká se na to, k tomu je zákonem zmocněná, jestli ta škola se tím řídí, tím jízdním řádem. Proto je důležitý, aby lidi upozorňovali školskou radu ve chvíli, kdy mají pocit, že škola nejede podle svého jízdního řádu. Školská rada je ten orgán, na který se mám obracet. Což je třeba trošku jiná interpretace, než jakou má Česká školní inspekce. Já jsem přesvědčený, že problémy se nejlépe řeší na místě, kde vznikají. Z toho důvodu, že když se na jejich řešení podílejí lidi, kterých se týkají, tak to řešení potom trvanlivý. Nemusím hned ječet na ČŠI, ale můžu se obrátit na vlastní školskou radu, kde mám své zástupce a říct, mám pocit, že to hodnocení, jak se děje u nás na škole, nebo způsob, jakým se komunikuje u nás na škole, je v rozporu se školním vzdělávacím programem. A ta školská rada to vlastně jako hodnotí, jestli z jejího pohledu taky může být nebo nemůže, ale to je jedno, jestli to hodnotí, ale hlavně vyzve k dialogu ty aktéry, aby se na to společně podívali. A to si myslím, že je asi nejvýznamnější funkce školské rady, že vytváří platformu pro komunikaci, která je relativně nestranná. Tudíž může být školská rada i prostředníkem ve sporu škola rodiče? Může být zprostředkovatelem jednání. Mm-hmm. Jo? Nemyslím si, že by měla být arbitrem. Mm-hmm. Ani vlastně jako ty lidi na to nemusí mít nějaký profesní kapacity. Vlastně v tu chvíli by se stali součástí výkonu správy té školy a to myslím, že není role školské rady. Ale může ty lidi vyzvat k jednání, může ze svého titulu oslovovat jiné orgány státní, ať už jako jsou to orgány, které jsou zařazeny do nějaké školské soustavy, anebo nějaké jiné typu policie, nebo OSPOD, nebo tak. Ta školská rada prostě má oprávnění ze zákona komunikovat i s jinými právnickými osobami. Takže ve chvíli, kdy má pocit, že ta škola není schopná ten problém, občas se to bohužel stane, že jsou věci, které přesahují kompetenční rámec pracovníků školy, tak ta školská rada na to může upozornit nějaké další orgány, jako třeba tu Českou školní inspekci.
Takže posuzovat, ne, vyzývat k dialogu, jo. Mm. Podívejme se na vztahy ve školské radě. Jak školská rada, možná i ředitel školy, mohou podporovat pozitivní vztahy mezi členy navzájem?